Je to tady. Další krabice, kterou vy ani nejste schopni pořádně vidět, jak je velká, mi přišla zrovna dneska a já jsem to nevydržela. Musela jsem hnedka potom, co jsem se vrátila z práce, takže je už asi 6 hodin večer. Omlouvám si, jestli můj make-up už není úplně tip-top. Měla jsem ho na sebe 12 hodin, ale nemohla jsem to vydržet, abych se s vámi nepodělila o další věci, co mi přišly k top 10 Face Awards. Takže já tady toho velkého mamuta budu muset dát vedle sebe na malou židličku, abych vůbec byla schopná ten unboxing udělat. Takže krabice je úplně stejně velká a předpokládám, že úplně stejně naditá věc má jako minule. Takže si ji tady položím. Tak. Ještě než pořádně začneme se všema věcma, jako obvykle, chtěla bych vám strašně moc z celého srdce, nevím, jestli mi to věříte, ale opravdu strašně moc poděkovat za veškerou podporu, veškerý hlasování, sdílení, všechno. Prostě za vaši lásku, co jste dali mě a mému videu, díky kterému jsem se dostala do top 10. Jsem tam, takže si můžeme kouknout na všechny věci, které obsahuje ta krabice k top 10. Takže otevírám kouzelnou krabici. Kouzelná krabice otevřena. Jako první, samozřejmě, sice to fakt zní strašně trapně, že mám radost z takových blbostí, zvlášť teď, když je to druhý kolo a už vím, že tam něco takového bude, ale stejně mám největší radost z tohohle zarámovaného malého plakátu, který ukazuje můj výtvor, top 10, moje jméno a půjde hnedka tady vedle, což vy taky nevidíte, hnedka tady vedle na zeď ke kamarádovi, který byl za top 20, takže... A pokud se nám to podaří, tak možná ještě budu mít jednoho bratříčka. Vezmu to zase, jako tady leží a běží. První, co na mě vyskočilo, jsou odličovací ubrousky Bigon. Ty jsme měli už v té předchozí krabičce, ale odličovacích ubrousků není nikdy dost a já je používám dost často. Pak jsou tady dva spreje, stejně jako v tom minulém balíčku. Oba jsou to fixační spreje, tenhle ten černý tak je pro matný finish, tenhle ten bílý tak je pro dewy finish, nebo takový ten lesklejší finish. Mají mechanický rozprašovač, ale ta mlha, nebo ten sprej je poměrně dost jemňoučký, takže je velice příjemný. Dále, a to je pro mě novinka, jsou aplikační houbičky na make-up od NYXu, neboli Precision Blending Sponge. Mají velice zajímavý tvar, schválně si je rozbalím a chci se kouknout, jak vypadají. Tohle je velice specifický tvar. Rozhodně to bude velice dobrý na práci, takovou tu detailnější práci kolem očí, na zafixování, korektura a tak podobně. Je taková měkounka, myslím si, že až ji navlhčím, tak bude mnohem větší a bude úplně mega měkká, což já mám moc ráda. Pak tady mám tři takové bratříčky. Jsou to Pro Foundation Mixer. Jestli jste to nikdy neviděli, tak jsou to vlastně takový pomocníci, pokud máte make-up, který potřebujete třeba v zimě trošičku zesvětlit, ale nechcete si kupovat další odstín, tak na tohle je to ideální tenhle ten světlej, protože když ho smícháte s klasickým make-upem, tak on se malinko zesvětlá. Naopak tady tenhle ten Deep, tak vám ho zase stmaví. Ten oliv mu dodá trošku jiný podtón, než máte, takže vám to vlastně jakoby vyřeší problémy. Pokud máte make-up, který vám ne tak úplně přesně sedí, díky tady těmhle těm pomocníkům si z jakýhokoliv make-upu prakticky můžete udělat ten svůj odstín. Tenhle ten je takový narůžovělý v odstínu opalescent, takže nejsou tři, jak jsem tvrdila, ale ukážem vám takhle všechny čtyři vedle sebe. Takhle jsou čtyři teda. Další krabička, která tady na mě vykoukla, obsahuje kleštičky na řasy. Ten klasický, jak se říká, mučící nástroj všech ženských. Jsou to klasický kleštičky na řasy. Škoda, že na tom není logo NYXu, byly by ještě o to exkluzivnější. Co je fajn, je to, že v balíčku je jedna náhradní ta gumička, takže pokud tam trošku opotřebuje, můžete dát novou. Pak tady na mě koukají dva pudry. Oba dva jsou to pudry sypký. Jeden je SFX Set Loose Setting Powder a ten druhý je HD Studio Photogenic Finishing Powder. Oba dva jsou jakoby vlastně bílé, takže transparentní. A jak jsem zmiňovala už v tom prvním videu, transparentních tady těchto těch sypkých pudrů není nikdy dost. Jestli si pamatujete předchozí unboxing, měla jsem tam asi 6 krémových barev od NYXu, které jsou pojmenovaný SFX Creme Color. Tady mám další 3 kamarádky. Ta první je klasická černá. Teď mám bílou, kterou jsem dostala předchozím balíčku. Teď už mám i černou, takže základ je pokrytej. Pak hnědá. A pak tahle ta, která tady je napsaná jako orange, ale mi teda přijde hodně červená. Tak nevím, jestli jsem barvoslepá, anebo máme trošku jiný názor na barvy. Já a NYX. Zase tady máme 3
varianty jednoho výrobku. Tentokrát jsou to rozjasňovače z jejich řady Born to Glow a mám odstín Stand Your Ground, Break the Rhythm a pak klasický zlatý Chosen One. Stand Your Ground už mám doma, tím pádem Stand Your Ground nebudu na něj sahat, nebudu ho rozdělávat a dám ho do speciální kategorie, kdy vám nějaký ty výrobky, protože co já bych s tím vším dělala, tak vám nachystám na giveaway, takže tenhle ten bude určitě na giveaway, takže se máte na co těšit. Jedna věc, který mám velikou radost, je primer, ten Angel Veil, protože tohle je primer, o kterým jsem na internetu viděla strašně moc recenzí, strašně moc dobrých recenzí, abych byla přesná. Je to klasický primer, ale nevím, měl by nějaký kouzelný, protože všichni jsou strašně nadšení, takže teď ho můžu vyzkoušet sama a můžu aspoň zjistit, jestli ten hype, co kolem toho byl, tak je oprávněný. Pokračujeme dále. Mám tady velikou paletku stínů. A zase vás určitě potěší fakt, že je to ta stejná, kterou jsem měla v předchozím unboxingu nebo v té krabici TOP 20. Takže zase je to ta velikánská paleta 40 stínů Swear Bite. Takže vy budete mít možnost v tom giveaway, já mám tuhle tu svoji a tohle je ta vaše nová. A já ji zase zařadím do toho malého balíčku a použiju potom později, až budu mít čas, protože teď fakt čas nemám. Na nějaký giveaway, abych vám aspoň fyzicky mohla i poděkovat, nejenom tady tímhletím děkuju, ale aspoň vám budu moct dát zpátky nějaký dáreček. Další palety očních stínů tentokrát jsou z řady Off Tropic. Tahleta je Shifting Sand a druhá Hasta La Vista. Takže pro ně vám ukážu Hasta La Vistu, to má krásný tropický fialový obal. Nemáte tam zrcátko, obal je celý jako papírový nebo kartonový a máte tam takovýhle nádherný barvy, to není možný. A jsou to částečně šimry, částečně matný, ale koukám, že šimr je vlastně ten zlatý a ten modrý, jinak jsou to matný stíny. Ale ty barvy. Ta druhá paleta, Shifting Sand, je spíš laděná trošičku logicky do takových těch teplejších tónů, takže tady máte třpitivou zelenou, zlatou a takovou meruňkovou bude asi nejlepší popis a fialová, ta ještě lesklá, zbytek je matnej. A protože stínu není nikdy dost, mám tady ještě další dvě paletky stínu a tyhle ty jsou vyloženě nový, jsou z řady Foil Play. Tahle ta paleta se jmenuje Magnetic Pool a tahle ta paleta je Limit Love. To jsou nádhery. Stejně jako v té předchozí krabičce, i v téhletý jsou věci od sponzorů, to znamená od firmy Redken, která se zaměřuje na péči o vlasy. A potom následně od firmy Kiehl's, která se zaměřuje spíš na péči o pleť. Takže začnou tím Redkenem. Máme tady dva výrobky, jsou nádherně růžový oproti těm modrým minule. A tohleto je Blow Dry Express Primer, ochranná podkladová báze urychlující foukání. Evidentně dvoufázový, doufám, že to je vidět. Je tady vlastně průhledná část, tady taková emulze. Má to mechanický aplikátor, což já jsem taková ekologická uchylačka, takže mně se to líbí tohleto. A druhý výrobek, tak je klasický suchý šampon, takže Blow Dry 2 Day Extender. Suchý šampon ve spreji prodlužující efekt foukané. Ten teda nemá mechanický aplikátor, ten má klasický, ale nebudeme lhát, já mám doma taky suchý šampony, který od jiných značek, který jsou taky takovýhle. Tak suchý šampony já rozhodně využiju. Jsem zvědavá, jestli budeme zanechávat bílý mapy na vlasech nebo ne, přece jenom s tou fialovou barvou potřebu, aby to nedělalo, pokud možno mapy, tak uvidíme. A jak jsem zmiňovala druhý sponzor, nebo třetí sponzor, když počítáte samozřejmě NYX, tak je firma Kiehl's. Jako první, co mě úplně strašně nadchnulo, je to, že tam mám evidentně klasický velký balení toho nočního séra. Co já ale neudělám tu chybu, jako jsem udělala minule. Já jsem totiž minule zapomněla, že Kiehl's má dárek nejenom pro mě, ale i pro vás, jako pro moje odběratele. Takže má tady speciální akce ve spolupráci s Face Awards. Takže máme 3 deluxe miniatury dle výběru jako dárek k nákupu nad 1500. Platí do 30.9.2019 v prodejnách Kiehl's a na stránkách kiehls.cz. Použijete jenom promokód NYX2019 a můžete si vybrat jednu z těch deluxe miniatur. A my se koukneme, co je tady v tomhle můženým balíčku. Takže já jsem zmiňovala určitě to sérum Midnight Recovery Concentrate. Tohleto je Daily Reviving Concentrate, takže ta
dá se říct, jakoby denní varianta toho nočního séra. Tady tahle ten vzoreček je Creamy Eye Treatment with Avocado. Takovýhle krásný roztomilý obal Calendula Serum Infused Water Cream. Tohle je Crème de Corps, vyživující hydratační přípravek, je vhodný pro celé tělo. Takovýhle maličkatý prťousek, malý prťousek, kde seš malý prťousku? Malý prťousku, ty tady nejseš popsaný, malý prťousku, nebo jsem slepá? Nejsem slepá, není popsaný, tak tohle je Ultralight Daily UV Defense. Takže tohle je klasický opalovací krém na obličej, má SPF 50. A v neposlední řadě, to co zabíralo celou zadní část té taštičky, tak je Instant Renewal Concentrate Mask, maska na obličej. A můžeme se vrhnout na další tajemství v tajemství. Stejně jako minule, mám tady dvě krabičky. Takže stejně jako minule, zase se to pokusím rádoby hezky rozdělat a bude tam uzel, ano. Takže zase položím. Vidíte to dřív než já? Takže zase. Plný jako předtím. Tohle to jsou věci Narty vypadá. Vidím tady pět rtěnek z řady Glitter Goals. Crystal Crush. X Infinity. Reflektor. Cherry Quartz. Shimmy. Potom to... Straka objevila něco lesklýho, pane bože. Podívejte na to. Kéž by to bylo pořádně vidět. Duochromatický lesk Narty. Cocktail party, ale ty byste viděli tu barvu. To je prostě taková zlato, zeleno, fialovo, růžová, prostě duochromatický. Sklidní hormon. Sklidní hormon. Pět drtěnek z řady Liquid Suede, Oh Put It On, Vintage, Cherry Skies, Stone Fox, a ta poslední je 23, Club Hopper. Čtyři rtěnky z řady Lingerine. Lingerie. Scandalous, Confident, Seduction, French Maid. A tohle to je Lip Primer, neboli Primer Narty. Takže když máte primer na obličej, na to dáváte make-up, tak tohle je primer Narty. Předpokládám, že díky tomu primeru vám bude rtěnka dřet podstatně déle a vy bude vypadat pořád perfektně celý den. A poslední věc z této malé krabičky je řasenka Worth the Hype. A děkuji Nixový bože za to, že jste mi ji poslali, protože už mi dochází. Já mám tuhletu a používám ji dnes a denně, protože na takovýto klasický líčení, kdy nechcete mít slepený řasy a nechcete mít prostě takový nepřirozeně vypadající, tahle ta řasenka je naprosto úžasná. Přicházíme k poslední části naší top 10 krabice, já to ještě zkontroluju. Samozřejmě, že kecám. Než přejdeme k poslední krabici, tak tady mám malého zatoulaného pížvíčka, který je z řady Total Control Drop. A je to primer. Konečně nebudeme zdržovat s tou druhou krabičkou, kterou zase... A, tohle to šlo krásně rozbalit, sakra, proč jsem to nerozbalila na kameru pěkně. Takže tahle ta je poslední krabička s posledníma výrobkama z top 10 velké krabice. Ze všeho nejdřív opět velká radost, protože jsem dostala Epic Incliner, nejlepší fixová oční linka na trhu, co jsem měla možnost zkoušet. Fakt nejlepší. Tak, druhá moje velmi oblíbená věc je bílá oční linka, která se vám může zdát, že je úplně zbytečná, protože normální nepotřebujete na nic, ale pokud děláte masky jako já, tak ji potřebujete skoro při každý masce. Když chcete dělat detaily rozjasnění nebo odraz světla, tohle to je fakt strašně dobrá linka. Vydrží, skoro to nedá ani odlíčit, jak drží na místě. A jelikož ji často využívám, už mi pomaličku vysychá a dochází, takže jsem ráda, že budu mít. A vrhneme se na tyhle ty barvičky, což je zase dobrá zpráva pro vás, protože jsou to znovu ty barevné oční linky z jejich řady Vivid Brights. Jsou to všechny, co jsem měla v předchozí krabičce. Já ani nebudu rozdělávat z krabic, abyste to měli pěkně v celém obalu. A vy všechny dostanete k dispozici do giveaway. Pokračujeme dál a pokračujeme světoznámým primerem pod pigmenty nebo pod třpitky, který jsem si taky hodlala koupit, protože ten, co mám, tak mi už taky dochází. Takže zase nemusím kupovat, což je bezvadný.
Když už se bavím o třpitkách a o pigmentech, tak tady samozřejmě mám spoustu pigmentů opět, stejně jako v předchozí krabičce. A pokud zjistím, že jsou ty pigmenty opět ve stejných odstínech, jako jsem už dostala, tak pro mě nemá smysl mít všechno zdvojený, takže vám je dám samozřejmě do soutěže opět. Takže jsou to ty pigmenty v takovýchhle těch kalíškách. Já mám velice dobrou zkušenost s těma pigmentama i z minulosti, kdy jsou fakt jako pigment je upřímně to nejsítější, co můžete dostat, je to pigment, že jo. Když máte oční stíny, někdy to můžete mít jakoby pigmenty, co jsou nahňahňaný do té palety, ale tyhle ty sypky, prostě to jsou nejbarevnější oční stíny, které můžete na trhu najít. Pokračujeme s řasama. Tahle to je Drama Queen, ty jsem použila i na svého Fénixe, Skandál a On the Fringe. Tyhle ty jsou zvláštní, protože jsou takový jakoby ostrý, hodně takový špidlatý, ale mají tam ještě jakoby criss-cross další vlákna, takže jsou takový netradiční. Poté tu máme ikonický výrobky od NYX a to jsou jejich jumbo tušky na oči. Nejznámější z nich je samozřejmě ta bílá Milk. Dřív než různé firmy přišly s různýma primerama, potočí, který jsou bílý a tím pádem mám zvýrazní barvu těch očních stínů na očích, tak každý beauty blogger používal jumbo tušku od NYX v odstínu Milk jako podklad potočí. Já jsem nebyla jiná a nejsem do dneška jiná. Tohleto je moje jumbo tuška. Vidíte, že nekecám, že jsem opravdu používám. A říkám, nejlepší podklad pod oční stíny, pokud chcete hodně výrazný barvy. Ale mám tam samozřejmě nejenom Milk, mám tady i černou Black Beans, která je úplně stejně dobrá, úžasná. Taky tam mám, nebudu teď ukazovat, ale mám ji taky. Potom je tady odstín fialový, Purple Violet a odstín Rust, takže to je vyloženě taková měděno hnědá. Budu asi sisel a tu Milk si nechám, protože jste viděli, jak ten Milk vypadá, ale dám vám v plén tu černou Black Beans, protože tu mám poměrně dost ještě velkou, takže vám ji klidně můžu darovat, abych zase jakoby neměla z toho radost jenom já, ale měla z toho radost i někdo jiný. A jsme úplně u posledního výrobku celé téhleté velikánské krabice k top 10. A to je tahleta báze pod oční stíny. Předchozím krabici jsem dostala bílou, tahleta je černá. Teď, když mám bázi pod oční stíny, tak budu mít ty nejčernější smoky eyes na světě. A když zase budu dělat nějaký podklad pod nějakou hnusnou příšeru, když si budu dávat potom latexovou masku, tak moje oči prostě neuvidíte už nikdy. Takže tohle by byly všechny výrobky, co jsem našla v té ultra obrovské krabici k Face Awards top 10. Já myslím, mám tady vedle kolem sebe na stole a musím říct, že teda jako je toho fakt zase kýbl. Já vůbec netuším, jak to budu schopná všechno vypotřebovat. Proto jsem se taky rozhodla právě část těch věcí, co už mám třeba dvakrát, nebo věcí, které jsem ani neotevřela a nepoužila, tak prostě dám do té soutěže a nedám to jakoby jeden celý velký balík, ale rozdělím to, abych podarovala více lidí. Já se budu zase opakovat. Strašně moc děkuju NYXu, děkuju porotě Face Awards, že ve mně věří, že ve mně vidí něco víc, protože když se kouknete jenom na základě toho hlasování veřejnosti, tak jsem rozhodně nebyla mezi prvníma. A doufám, že ani vás nesklamu při mém dalším videu pro top 10, abych se dostala potenciálně do top 5. Téma, který jsme dostali, jste možná už viděli, možná ne, se jmenuje Living Art, což je jakoby v překladu, nebo aspoň já si to překládám jako živoucí umění. Jsem hrozně zvědavá, co všichni vymyslí a doufám, že ten způsob, kterým jsem to pojala já, tak bude aspoň trošičku originální. Takže uvidíme se velice brzy, protože hlasování začne na konci srpna. Já vám moc děkuju za čas strávený se mnou při rozbalování. Dneska to bylo takový menší, neseděli jsme spolu v ložnici, ale jestli se dostaneme dál, tak zase vymyslím nějaký zajímavý místo, kde můžu rozbalovat krabičku, abyste se taky nenudili u toho bílého pozadí. Takže mějte se krásně, já vám moc děkuju za veškerou podporu, ať už tu minulou nebo potenciálně budoucí, za všechny lajky, za všechny komentáře. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. Držte mi palce, ať se mi to podaří, ať se všechno, co mám vymyšlený, dokážu přetransferovat do té reality. Já se s vámi uvidím zase u dalšího videa. Zatím ahoj! Thank you.